Není spěch, jen dech a přítomný čas. Oheň čeká, voda naslouchá, dvě síly hledají hlas. Když se muž učí zůstat a žena učí se plynout, rodí se prostor, kde se může láska dotknout. Muž je oheň, v tichu plane, jiskra vzlétne, světlo vzplane, rychlý dech a žádný krok, plamen zná jen jeden skok. Žena voda, hluboký tok, plyne časem, mění krok, nechá zrát svá tajná dna, než se vlna dotkne dna. Oheň učí se zpomalit, voda učí přijímat. Když se setkají beze strachu, může láska rozkvétat. Dávat víc než jen svůj žár, držet prostor, dýchat dál, kdo umí dát a zůstat stát, smí do srdce vstoupit dál. Dotek není spěch ani boj, je to ticho, společný zdroj. Čas tu plyne jiným směrem, každá žena svým vlastním během. Učil se muž být přístavem, ne cílem, jen okamžikem. Dávat radost jako dar, nečekat hned vlastní žár. Oheň učí se zpomalit, voda učí přijímat. Když se setkají beze strachu, může láska rozkvétat. Dávat je meditace, naslouchat je síla, oddanosti mizí ego a srdce se otevírá. Říkali nektar světla, slza radosti a těla. Ne pro výkon, ne pro moc, ale pro jednotu a noc. Když muž hlídá, drží čas, žena kvete, dává hlas. Z přijetí se rodí proud, který umí lásku hnout. Oheň s vodou v jednom dechu, bez vítězů, bez útěků. Jen dvě duše v jednom snu, co se našly v tichém dnu. Dávat, držet, zůstat být, nechat lásku promluvit. Tam, kde končí chtění vzít, začíná se opravdu žít.